Čau, už jste slyšeli o projektu Socka Drift? Pokud ne, tak já bych tyhle kluky chtěl trošičku prezentovat a sdílet jednu jejich takovou akci, kde právě probíhá soutěž o driftujícího bavoráka. Čili, jestli vás takováhle věc zajímá, chtěli byste doma mít tuhle káru, na které mimochodem kluci odvedli spousty práce a všechno to mají zdokumentovaný, krásně sestříhaný a naházený na YouTube, tak stačí, když kliknete na odkaz, který bude někde tady, a nebo zároveň bude pod videem. A já sám jsem se do téhle soutěže na principu takový tomboli přihlásil, ale každopádně to už všechno uvidíte v jejich videu a budu moc rád, když budete sdílet dál tuhle informaci, že takováhle pecková soutěž probíhá. Zároveň je tím podpoříte pro stavbu novýho auta, novýho projektu, takže budou mít nový videa a bude se dál na co dívat. Takže se mějte krásně, tohle bylo jen takový informativní video. Jdeme trénovat. Čau. Jdeme trénovat, to mám v té louži.